Pan Krejčí je tady? Tak chlapi, vyrážíme na Bluda. Ještě ne, ještě ne. Nemáte vedoucího zájezdu ještě? Kdo pozdraví na kameru? Šetří baterky, bude to dlouhá cesta. My to zlato přivezem. Vesno. Mějeme na Klondike nebo co? Česká! A jo, tak výboru si dávali těsně rutí. Bramborový? Co? Jaký? Tak zlatý. Dobře. Splníme úkol. Musíme sedět mákem dopředu a být připoutání, jo? Já nedělám celou cestu nic jiného, než to kontroluju. Pásy máte uprostřed mezi sedačkama a jestli semka vlítne policaj, tak vás to stojí 90 euro, neplatím to já, platíte si to sami. Teďka to hodně začali kontrolovat, protože se hodně začalo převracet s autobusama. Tak, a za druhé vám to zachrání život. Druhá... Ranní probouzení ve Švýcarsku. Kdo to je? Budu vidět hory? Jo, kde zmizli? Ty jsou tady, to jsou celý brýlí akorát. To jsou všichni. Horka, řekni něco do kamery. Zdravý oběd. Tak, nebo tak? Tak jsme na rozhledně. Děláme se na celý Curych. Jo, ale dej mi do šestí výšky, podíš mi to chvilku. Ale jsme tady. Dali jsme si žízeň. A to vypadá kousek. Je stará, Brno se pojede ven někde. To je ta masaba. Půjde na naše ubytování. Tak už jste se ubytovali? Jo! Kde spíš je po? Tady! Bude Blahice? Blahice, doufám, že zabudeš přistat celou noc.
No, to jsou ty protiatomový. Co máš tu tak zadu? Super! Hej Pedro, máš hrudnicu? Já to neumím. A to je ventilátor, tady se dýchá. Jo, to bude dobrý. Tady to bude, tady musíte zavřít. Doktor Frida se hlásí. Mistři kuchaři. Kteří musí na stoják, to je... A je to výborný, že jo? Maro, Štěpo? Maro, Štěpáne, poznám vám to? Kluci, už je ráno, musíme vstávat. Jak se vám spalo, Vlahy, co? Jo? Bacha na hlavy, jsou tady všude nízký stropy. Kdo tady je tuhej? Kdo byl nejdl z hůru? Večer. Kdo hruzič? Jsem byl večer z hůru a dostal jsem to do toho. Dobré ráno, dráčci. Jak se vám spalo v bunkru? Pohoda? Tak co, už jste připraveni? No, to je ticho. Už se posrali. Thank you.
Lahýš, kdo jsi kapitán, roztleskej to. A pojďte. No, tak co? Draci! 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 Co bude dneska na večeři? Zdravý okurek, libové párečky. Žitný chléb. Tam jsou nějaký zbytky včerejška na stropě. Děláte to i doma, takhle večeře? Doma? Samozřejmě. Máte sebe sluchuci. Doma jsme se to právě naučili. Naši ženy nás prostě k tomu vedli a takhle nás všechny připravili do toho života. Krmení dravé zvěře číslo 2. Kluci, je vám smutno po maminkách? Jo. Nám taky strašně. Poslední večeře. Máme tady Afričany. Jo, Honzo, jsi z Afriky? Musíme si to užít. Bunkr už možná nikdy nebudeme, já tomu doufám teda. Příští rok, tak příští rok pro zlato. Co? A je to dobrý s robačičkama? Zamej to. Jo! Tak Maro,
zhodnotíš nám turnaj, co se vám tady líbilo, co se vám povedlo, co bylo naopak blbé. Líbilo se nám ubytování, to bylo úžasný. A nepovedl se nám ten zápas jeden, no. Který? Všechny. Všechny, co jsme nevyhráli, se nám nepovedli. To jsme nečekali. No, tak hlavně ten první den se nám vůbec nepovedlo. Jsme všichni, že spali, bolili nás z toho stopu. Pak sebou do bunkru, musíme to přeskládat. Kdybychom ty první zápasy hráli a hrajeme normálně celou sezónu, tak by hrajeme a porazili. Potom by nás vyřadila až ta Sparta, že jo? Kdyby se nebyli na tom výstupu, tak by to bylo lepší. Ale by to nebyla jenom výmluva, co, ten výstup? Bylo by to lepší. Nebylo. A co si vezmete na příští sezónu, na zlepšení? Co budete chtít? Nechodíme na kopce. Co? To je jedna věc, co si vezmeme. A co po hokejové stránce, co zlepšíte třeba? Tak musíme začít hrát jako Sparta. To bude hodně těžké. A to je jak? To? Úplně jinak, když hrajeme. Prostě výborně. To je takový široký slovo. Bruslit. Tak jo, díky za rozhovor. Takže si to nám řekneš, co se ti tady líbilo ve Švýcarsku, jídlo. Mimo hokej, a co se ti líbilo na hokej? Jídlo. Jídlo se ti líbilo? Jídlo. Který bylo nejlepší? Jídlo. To druhý. Nevím. Tak byli jsme dva. Bude to do televize? Možná. A co hokej? Jak se ti líbilo hokej? Jak se ti líbily švýcarský týmy? Dobrý, akorát jsme na ně měli a podělali jsme to. Včetně Blahys! Tak příště to zlepšíte. A nejvíc Blahys. Jo. A tátové nefandili. Je to pravda Blahys, nebo řekl bys něco jiného? A tátové nefandili. Žožiku. Je to pravda. Je to fandili. A cekr se zlomenou rukou, ten tam sedí a čumí na nás a vůbec nefandí, nepomůže tím. Jenom fotí. A vás aspoň fotil, že jo? A mě nevyfotil. Vyfotil skoro všechny. Tak závěrečné momenty před odjezdem naši sousedi. Takhle to nějak vypadalo v tom bunkru. Tak co, už se těšíte domů? Těšíte se domů? Popravdě? No. Ne. Tak když si uvědomu, Robo, těšíš? Na mámu teda ne. A na bráchu. A jo, na maminku samozřejmě. Ale ta škola, ježiš, zabij mě. No, přesně. To radši mě zabij, než to škola. A co vy dva, těšíte se domů? Tak to bylo dlouhý, že jo? Dlouhý, od 3 dny. Vy se tady byli aspoň 3 týdny. Pověděte. Do tu liska.